Takže motor tak, jak je, teď naložíme na vozík. Místo, aby zadřel píst, tak zadře v kliku. Takže to se vyčistí, připraví se to musí úplně samo potom volně spadnout. To je pro nějakého trpělivého důchodce, pro mě ne. No. Tak na motor nebyl až tak čas delší dobu a protože už nás to i trochu štve, že se to nepohlo, tak jsme se s panem Grossmanem domluvili, že protože on má v té svojí dílně mnohem lepší podmínky k tomu, aby to tam připravil. A taky minule, když jsme to tady rozkládali, tak nám pan Grossman potom onemocněl, protože tady nemáme úplně teplo. Takže teď v zimních měsících jsme se domluvili, že pan Grossman by si to všecko u něho nachystal a vlastně celou tu kompletaci motoru i potom následný start bychom udělali u něho. Ono je potřeba ještě ten motor otevřít ze spodu a veškerý ten binec, který je usazený v té vaně, tak my jsme to neotvírali. Necháme to na pana Grossmana, ať si to všechno vyčistí, protože se na to docela těší. Říkal, že na to nemáme šahat, já bych to chtěl udělat, ale budu rád, když se tím pan Grossman zabaví. Jestli ho to takhle jakože těší, že se to může hrabat. Takže tak, jak to je, vanu na střík nalakovat, říkal, že si to všechno připraví. On v dílně zkompletuje, hodí to na silikon a pak budeme dávat už ty hlavy a to, co všechno on tam má nachystané u sebe na zemi. Leží to tam nějakou dobu, konečně se to potká. Já tady mezi tím, co se vlastně nedělalo, tak jsem nachystal, co se týče motoru, tak skoro všechno na nějakou kompletaci, tak aby ty díly už byly po laku. Zbývají mi ještě svody modré nalakovat, zbývá mi tady smontovat ventilátor, který měl rozpadlé ložisko. Ložisko už bylo vysypané. Vtipné bylo to, že opravdu takový ten důkaz, jak jsme říkali, že to auto nebo že ten motor byl generálkován někdy v 90. letech, tak tady jsme ten důkaz našli, protože to ložisko bylo s vyraženým ČSFR, jo, což znamená, že to jako všechny ložiska jsou tady ČSSR a to ČSFR bylo až v těch 90. letech, kdy byla Federativní republika krátce, takže to je takové fajn jako zjišťovat, že opravdu to není jenom fiktivní štítek na tom autě, ale že se na tom v té době pracovalo. Tak jako rozhodli jsme se, že barvu motoru necháme zelenou s odkazem na to, že to byla vojenská mašina, no a sklápečku jako takovou, jako autokabinu a korbu, tak to chceme jít do modré, protože přece jenom ty sklápečky bývají většinově modré. Takže motor tak, jak je, teď naložíme na vozík za auto a pan Grossman má v dílně jeřáb, takže se to tam složí úplně jednoduše a pak už to bude všechno na něm, co se bude dít dál, protože my sami nechceme se pouštět tady do nějakých zásahů. Těžiště padá dolů, ono se to bude asi mít tendenci překulit a to budu muset převázat nějak jinak, ale když tu nejsou žádné očka. Tady bývalo očko, to je dole. Tak, tohleto jsme tam mohli našubovat, to je jedna věc. To je paráda. Tak, tady máme druhý držák. Kompletace z těch opravených dílů potom bude krásná práce. Tak, motor jsme si spustili, ať těžiště je dole. Zajistíme to tady v té poloze, protože by měl tendenci se nám překlopit a takhle ho hodíme na vozík. To už to můžeme uvázat za rám.
To bychom mu tam všechno mohli vzít. Těsnění, proužky, píst taky nový. Tak, šrouby na válce bude určitě potřebovat. Tady mám nachystané 2 úplně nové válce. Ještě stará originál výroba. Tady už jeden má ulomené žebro, ten druhý vlastně taky, ale to jsou detaily. Myslím, že než dávat repliky, tak je lepší tady jít do těchto originálů. Pan Grossman si to aspoň všechno v dílně rozloží a bude vědět, co ještě máme pozháňat. Vahadlové tyčky. No, tak ze šroubku mu vezmu všecko. On si vybere, co patří k motoru a zbytek nechá tady. Cinknu mu, že jedem, ať chystá jeřáb. No, Honzo. No, pane Grossman, máme naložené, tak můžeme vyrazit? Výborné, Honzo, prosím tě, vem trochu té barvy, kterou chceš napřít motorovou skříň s tebou. Mám kaky barvu kupenou, tak to můžeme vzít. Já jsem vzal do kufra i ty věci, co však vyberete si, co tam chcete nechat. Ano, v pořádku. Dobré, Dobrý. dobré, 20 minut jsme u vás, dobré. Za tím, jo. Tak jedem. Tak já jsem rád, že se na tom bude dělat konečně, protože u nás na dílně to leží a ta práce je na všechny fronty, já jsem se k tomu fakt nedostal. A taky se domluvit, že jo, aby měl pan Grossman čas, kamera aby byla, já aby jsem měl čas, je to jako složité, takže pan Grossman si to pěkně v klidu nachystá všecko a pak uděláme dokumentaci u něho. Ne, že pan Grossman bude rád, že to bude mít ten motor na dosah. Takhle vždycky čekal, až mu zavoláme, kdy budeme mít čas, vlastně nevěděl, kdy se co bude dít. No a teď může zalézt do dílny a může se kochat, může si hrát, může chystat. Myslím, že mu to celkem aj chybělo. No není lehký ten motor. Je to cítit, jak to tím autem háže. Však jako 500 kg bude mít. No jakože tě to štve, že to máš rozdělané na té dílně, chodíš kolem toho půl roku a jako připadá ti, že to je takové břemeno, jo? Pak jeden den věnuješ tomu, že jenom naložíš motor a jedeš a úplně jsem zpátky zase bych chtěl, jako mám chuť dělat, mám chuť prostě se do toho pustit, vyvařovat a pokračovat dál. To je prostě strašně chytravá práce. A myslím, že to má pan Grossman podobně, že i díky tomu, jak jste všichni ho povzbudili jako velice dobrýma komentářema, tak my na začátku jsme vlastně s panem Grossmanem ho tak trošku přemlouvali, aby se do toho dal. On říkal, už nedělám motory, už jsem skončil, už nedělám nic. Jsme hrozně rádi, že se do toho pustil a že má takovou odezvu. Díky. Všecko nejlepší do nového roku skoro už. No. Že? Už jsme se mohli pohnout trochu. Myslím, že jo. Jo, už je na čase, já jsem rád, že už že jsme se rozkopali a jak už to bude tu, tak si myslím, že... já potřebuju to připravit natolik, aby se mohlo potom filmovat. Couvnu a vozíkem dovnitřku, jo, tak na půl. Stačí na kraj. To dojede až sem, tak jo. Můžeš, pojď, můžeš. Mám tady kliky, když vidíš, tak na každé vždycky tady ten díl je špatný. Za tebou taky. No, jakože toto se přebrušuje, že? Ne, vyhodí. Toto už je moc? To je moc. To už ani nejde, jo? Jel na sucho, jo? Pan jel na sucho. Nemazalo. A ta poslední ojnice, která je mazaná, tak nedostala olej, ale první nedostanou postřiky, jenomže ty motory už jsou tak, oni s tím jezdí až na doraz, takže místo, aby zadřel píst, tak zadře kliku. Jste vybavený. Že jinak to ani nešlo, že? Když ne, přijel motor, tak musel se nějak sundat. Tak. A zajistit to potom čepem? Tyčkou, no.
zadní čelojky jde sundat. Dobré, ještě jeď, ven vyjeď. Dobré. Už jsem zvyklý všecko sám. Je? Celou dovolenku jsem udělal. No, jsem musel všecko udělat sám. A jste tu kliku vytalovat. To musí být těžké. Víš to? Jako jak? Graven. Za tím, jo? No, takže to se vyčistí, připraví se to. Guferka máš? Já jsem vzal, co jsem koupil. Jinak. A kdyby něco chybělo, jenom napíšete, já to vezmu. A nebo. Mám tady. Dobré. Tak. Au. Pozor. To bolí. My jsme si nějaké věci řekli, co mám koupit, jo? Tak já jsem, co jsem měl koupené, tak jsou věci tu. Tu jsou kružky. Píst jsme říkali, nevím, že? Teď nějaké podložky, tady je nějaké guferko, možná to je zrovna ono. Je asi jo. Tu je nějaké těsnění pod, to je nevím, kompresor. Tu je jaký ještě guferko. Ano. No a nějaké ty kroužky, podložky. Jo, to tu všecko tak, co jsme si řekli, co jsme si sepsali. A když bude cokoliv potřeba, bude lepší, když to tu bude a vy budete vědět, chybí mi to. A jenom mi napíšete na papírek a já budu zháňat. Protože já, když mi to tam bude ležet, já jsem pro, že abych vyčistil všechno tady toto, protože to potřebuje vyčistit. Jo. Potom, jak to bude vyčištěné, tak to postavím, sundám ti tu vanu, jo, a ty ji vyčistíš. Jo, ale tak. až potom nádrží vanu, jo, to ti sundám, já všechno připravím, vyčistím a potom by se udělalo ta montáž, jo? Jo. Dobrý? To jsem chtěl, protože já se na tom tady musím trošku vyřadit. No a co všechno bude potřebovat na tu montáž? Máš chladič, vezmeš potom. No to právě se potřebuji domluvit. Co všechno mám dovést? Kompresor. Kompresor a tu skříň za tím neber, ta je velká. Skříň nevemu, ale já mám teďka rozložený ještě ventilátor, ložisko tam bylo rozsypané. To dám dohromady, to mám jenom kupené, takže to přivezu jako celý kus. Ano. Jo, že by se to tam dalo. Teď to nepotřebuju. Týden to nepotřebuju. No, tak čerpadlo máte, dobrý. To je všechno tu, hlavy tu jsou, že? No. Válce tu jsou. Já nebudu nic montovat, ještě budu demontovat a čistit. No tady bude ten filtr ještě, to bude zasrané. No, to bude zasrané, to jsme nerozdělávali, tam bude to sitko. Tu zadku máš někde? Já jsem vzal všechny zinkované šroubky, takže asi bude v těch krabičkách. Já vám to tu nechám. To je redučák, ventil. Nebo jako, nevím, tak... Tak, už si že tam mají pavučina. Co budu potřebovat, tak z toho vezmu, zbytek ti nechám a složíš si druhý motor. Však to je kolem motoru všechno. Tu je nějaká zátka, to všechno jsem jako zinkoval, jo, takže to určitě někde bude. Já nevím, já to musím, ale jestli poznáme, jo, to jsou nějaké šrouby na naftu. Já jsem to všechno fotil, jak jsem to rozebíral, takže potom fotky bych jako našel, ale kdybychom si nevěděli rady, to půjde i použít zpátky. Jo, že to je všechno. Ne, tak to... Myslíte, že ne, že když to zatočím? To já nemám rád. Že bych tam zachoval ty originály, ale oni se možná rozpadnou, jak budu surovat. Ano, to se ti rozpadne. No, nechal jsem to nazinkovat prostě všecko. A potom to přisávat. No, to je klasické, jasné. Tady tu hadici novou musíš koupit. Ale originál. Já nevím, kolik ona je. Aha. Jo, tak to bych mohl, asi nafotím a možná, že i na dílně. Ona je, myslím, 280. Není to tlaková, není to tlaková, ale nemůže být delší, tak jak to máš teď. Toto je jako jiná, myslíte, že to někdo nahradil, jo? Tož. Že má být jenom krátká. Krátká jenom. Jenom krátká, ano. No. Nesmí být vysokotlaká, nebo ji neohneš. Jo, že musí být měkčí. Ona to je jenom přepad, jakože? To je přepad, ano. No, tak tam není jako tlak. No, takže já si to první namažu. Tak a oni musí chodit volně, oni musí volně padat. Jo, na tu vačku. Tak tu si zatopíte. Tak si zkus. Tu si zatopíte a bude vám dobře. Já to
Vidíš, to musíš rozhýbat. A s tím se budu drbat. Jo. To musí úplně samo potom volně spadnout dovnitř. No to je pro nějakého trpělivého důchodce, pro mě ne. No, to se musí ven vytáhnout na stůl a zkontrolovat dosedací plochy, jestli nejsou vyžhrané. To je ono, vidíš? To je ono, aha. A to je tam na pružnině nebo na čem? Není. To tam jenom tak. Ta tyčka. Šáhni si, to už je vyžhrané. To už nemohu dát, to už vyžhralo vačku. Takže vy se podíváte na všechny. To je vysokofrekvenčně kalené, půl milimetra, víš, a to někdy začne se tam loupat už. Aha. To tam chodí jako na ten železo na železu, jo? Vahadla, ventily, ti vracejí zpátky, jo? To zvedá ventily tady toto, přes tyčky. Víš, proto říkám, že to potřebuju tady, abych to připravil komplet, všechny ty zvedáky, všechny ty díry. Tam je vínec. To všechno musím dostat ven a vzduchem vyfoukat. A musím prořezat závity, všechny závity prořezat. Dej tam prst a otoč. A tam by měla přijít gumička. Hrubé je to. To se musí vyčistit na hladko. Jo? Tak proto říkám, že budu připravovat tady ty věci, až to bude připravené, jenom potom se to bude skládat. Ty kroužky si pod to koupil? Jo, něco jsem koupil. Dobré, co jste mi nakázal, jestli jsou to ty vyrovnávací. Toč nějakou sadu jsem koupil. No tak co ne? Není to ono? To je dobré. Oni musí být ocelové, víš? Dobré, 2/10. Dobré, pohodě. Protože když dělají měkké, víš, a oni tím roztahováním válec a tím hýbaním se na skříni, on vyžere tady toto, víš, takže proto oni musí být tvrdé. Víš, že jsou pružné, když jich tak vezmeš, tak jsou pružné, jo. To je dobře, jo? No, to je dobře, to je tvrdé. Papírové těsnění na vanu a na nádrž máš, nebo? To nemám. Nemáš. To nemám, to jsme si nepsali, ale můžu to zase vzít. Bylo by lepší, kdybys to vzal, nebo bychom museli potom koupit silikon. Toto budu muset zjistit potom ty okroužky a ty okroužky pod čistič, jak ho sundám taky. No tak to já budu muset odhánět. Vidíš. Tak já si to asi poměřím. Dobré, nechávám vás tu s motorem. 2 dny si hrát. A pak se stavím pro ty odmontované věci. Dobré. Fajn. Ale Grossman, ještě jsme nechali udělat, vy jste první. Nechali jsme natisknout trička, takže vám včil předáme, je tu jedna mikina, nevím, jestli nosíte mikiny, jo? Nosím na kdyby práci. náhodou, tak to můžeme třeba vyměnit za nějakou menší, kdybyste to chtěli dát nukový nebo něco. Toto je jako záda a toto je dopředu. Jsou tu nějaké ještě nálepky, takže máte pro vnuka nebo prostě toto. Tak, dobrý, protože jsme z toho udělali z toho docela takový fenomén, lidi to sledují a mají z toho radost. Ale jo. Tak vy jste... Sem tam někdo vystřelí, teď třeba nás kritizují, že jsme se dali frcka, díky. No, však už nebudeme tak pít, to, co chcete na Valachách, když je zima, tak si dáte kalíšek. A jak bylo dobře u práce, že? No tak dobré, tak nebudeme pít. Jinak já nedoporučuji, aby někdo pil, kdo neumí.